Ale asi je to safe. Skončil za mřížemi. Jumtroll Despair. Proč je tam Sparta? Ok, jak to bude skvělý video. To bude skvělý video. To bude to puské kus chat. Nebezpečný business internetových challenge. No to je jako internetový challenge, kdy prostě vidíš na TikToku lidi, co jsou schopný se přizabít kvůli jako pár zlídnutím navíc. To je až jako děsivý, no to jo. Tak uvidíme. About the risks of planking after a man was charged for striking the pose on a police car. Jo, tahle krabicová challenge. What the f*** is going on? Challenge. Co jsou challenge? Jsou bezpečné? Clueless. Je volání fiktivních postav ve 3 ráno challenge? A ne asi. Kdo ti bude mít views, když budeš mrtvej? No, já jenom. Ano. Takovou otázku si kladu, proč dělám reakce, když nikoho nezajímají, ale jako na některé věci prostě nemáš odpověď. Should try getting a job. Je rozumné se ptát ducha, zda bych měl investovat všechny své úspory do Bitcoinu? Počka, to není duch, to je Čeněk Stýblo. Všechno... No financial advice. Tohle a více. Takže co je to challenge? V překladu dostaneme výzvu, ale internetová challenge nemusí často ani být výzva k něčemu. Většinou jenom někdo udělá nějaký trend, který se pak virálně šíří na internetu a lidé se poté snaží napodobit originál za vizí podobného úspěchu. Takže si řeknete, proč to také nevyzkoušet. A tak začnete zlehka. Skořicová challenge. Stačí vám jenom skořice a telefon. Následně si narvete celou lžíci skořice do huby a pak se 5 minut dusíte před kamerou za Nejlepší content. Čet nejlepší content, doslova. To byly časy, kdy lidi prskali z kořici. Funny times. Jinou velkého úspěchu. První těžkostravitelná realita na vás přijde poté, co přijdete na to, že vaše challenge se ztratí v moři identických videí. A tak začnete přemýšlet a zjistíte, že pro úspěch musíte udělat těžší challenge. A tak se dostáváme k další kategorii challenge, které jsou víceméně neškodné, ale v zájmu trumfnout toho před vámi se pouštíte čím dál tím do většího a většího nebezpečí. Ta klima zaspadla. A dost! I get angry just thinking about it makes me mad. Little kids doing challenges. It turns my stomach. That stuff hurts. It stops you from living up to your potential. It holds you back. It hurts the user. It hurts his family. Tohle mi někdo určitě napsal po nějaký reakční video. And it hurts his friends. I just want to shake some sense into you kids that I use and think about using. So remember, don't or else. Okay? Tady jste vy. Řeknete si, že možná dlouhodobá bolest vám stojí za krátkodobou slávu. Ale poměrně... Že tam bude jak Herdin zvracel. Co? Tam určitě není. Rychle zjistíte, že už nikoho nezajímá, jak se dusíte s kořicí, anebo jak na... Resident Sleeper. ...na sebe lejete vodu. Nejenom, že jsou tyhle trendy už pár let mrtví, ale šok faktor vašich potenciálních diváků šel za ty roky výrazně nahoru. A tak vám zbývají dvě možnosti. Pokud si vyberete modrou pilulku, ztratíte veškerý put sebe... Můžete prostě jumpnu s tou motorkou. ...táchovi a začnete dělat čím dál tím více riskantní challenge. Předstírat, že jíte kapsle... Very pok. ...do pračky? Přece si nenecháte od společnosti dik... Čeje, doní čipsy, okej, to je edit. ...tovat, co smíte a nesmíte jíst. Olizovat záchodové prkénka v době globální pandemie? Odvážné, ale to už vás maximálně dostane do nemocnice. Prosím, neolizujte záchody. Já prostě, ty vole, to je něco, co prostě reálně už musíš říct. Já nevím, ty vole, katastrofa. Co třeba šplhat po těchto nezrovna stabilně uspořádaných krabic na mléko? Jestli ale tato varianta nezní moc výhodně, nabízí se tu druhá volba. Vyberete-li si červenou pilulku, stane se z vás opravdový influencer. Ztratíte jakýkoliv zájem a ohled k ostatním lidem, protože vy jste přece hlavní postava tohoto příběhu. Proč olizovat jen záchodové prkénko a ohrožovat tím sám sebe, když můžete olizovat zmrzlinu v obchodě a následně ji vrátit do regálu? Pro ty jedince, se kterým biologická válka nesedí, je tu Devious Lick. V čem spočívá toto vychytralé lízání? No, je to jednoduché.
Prostě jenom vejdete do americké školy a... Co to je? A už se začnete krást všechno, co není přidělané ke zdi. No dobrý, už jsem celeko, uf. Dobrý, já jsem celeko, co tam... Já jsem celeko, co tam s tím začátkem bude. Americké školy a už se začnete krást všechno, co není přidělané ke zdi. Nic nebylo v bezpečí, protože mimo držáky na mídla začaly postupně mizet umyvadla, zrcadla, vlasy, počítače, tabule a dokonce i bezpečnostní kamery. Přestože tohle určitě moje způsobilo nyní bolest hlavy mnohým členům školní fakulty, se nedá popřít, že tohle byl jeden z těch nejzábavnějších trendů, která tahle karanténa viděla. Jo, to jako no. Ty vole, tohle dělali u nás ve škole, akorát to nikdo nikam nedával, to nebyla challenge, tam ty věci mizely sami od sebe prostě. Já tam prostě většině třeba nebyl hajzl papíra, nevím prostě kde byl. Touhle metodou, že budete dělat challenge, která většina zdravě myslící populace odmítá udělat, si nespočet TikTokerů značně rozšířila své publikum. Ale ne vždy bylo toto dobré. Hlavně pro ty, kteří zvolili druhou variantu a v honbě za slávou ohrozili ostatní lidi. Protože se mezi jejich novými diváky gigače FBI by bylo i pár policistů, kterým nedělal problém tyto lidi vypátrat, když se ve většině případech ani neobtěžovali zakrýt svůj obličej, anebo jednoduše se registrovali pod svým jménem. Takže pár lidí skončilo za mřížemi. Takže co jsme se dnes naučili? Doslova gigačet policie. Zavřít idioty na internetu? Přesně. Že užívání challenge vám může dlouhodobě ublížit. Dost často z toho ani nic nezíská. Žádné zhlédnutí. Protože to docela sedí na mě. A v horších případech získáte pozornost policie. Takže po naučení, pokud budete dělat nějakou fakt hloupou věc, tak ji natočte. Protože kdo ví, třeba Marto, vám to mimo zlomené kosti dělej. Přinese slávu. To je debil, tak to jsem neviděl. Zastav to a dělej. No, ale docela dobrý video, hele, nedělejte hloupý challenge, je to sice jednoduchá cesta k tomu, jak mít views, ale dlouhodobě vám to se k ničemu, protože pokud děláte nějakou sebe víc zajímavou challenge, tak lidi na vás za 3 dny zapomenou, takže hej, dělejte spíš něco, díky čemu se vás lidi budou pamatovat. Challenge jsou zbytečné, nedělejte je. Co já mám se zubem? Já mám tak křivý zuby. Já je potřeba rovnátka, reálně. Co já dělat? Takže tebe si nikdo nepamatuje, že neděláš nic zajímavého. Není pravda, mě si pamatuje každej. Shirley.